Dům dětí a mládeže připravil jako každoročně i tentokrát předvánoční večer. Ředitelka domu Marie Blašková nejprve všechny účastníky akce srdečně přivítala a pak již předala slovo dětem ze zájmových útvarů. Jako první se představily malé děti ze zájmového útvaru Krůček pod vedením Miloslavy Pupíkové, která s nimi nacvičila pěkný taneček. Prostor před domečkem byl obehnaný hradbou zvědavých rodičů i kolem jdoucích, kteří se rádi podívali na vystoupení naší mládeže. Větší dívky zatančily moderní skladbu s barevnými střapci. I v zimních bundách dokázaly předvést něco z orientálního tancování. Nechyběl ani oblíbený hip-hop. Malé i větší čertice při něm vystrkovaly své svítící růžky. Následovala řada dalších tanečních vystoupení. Pěkným vrcholem předvánočního podvečera bylo vystoupení žonglérů, kteří též pracují pod hlavičkou Dom dětí a mládeže. Přítomným účastníkům se tajil dech, zvláště při žonglování s hořícími loučemi, které předváděl vedoucí kroužku Michal Topinka. Na druhou stranu pohled na oheň byl pro již dosti skřehlé účastníky produkce velmi příjemný. Žongléři opět předvedli obdivuhodné výkony a svým vystoupením uzavřeli předvánoční produkci Kralupského domečku, jak se říká našemu Domu dětí a mládeže. Ti, kdo si ještě nevybrali žádný z kroužků, mohou se zamyslet, zda se také nechtějí nějakému koníčku systematicky věnovat. Výběr kroužků s různými smysluplnými činnostmi je opravdu bohatý.